Čau lidi, takže já vás vítám mojího prvního videa z Minecraftu. Počkej, já se trochu stěším zvuky. Vlastně 49. A počkejte, teď já jsem možná hlas. Na 13. Jo, to jde. Takže já už jsem se dělal svět, jakoby tak. Počkat, jo, tak je ještě lepší. Takže takhle tady si zabijeme pár ovcí. Páreček ovcí. Už mám dali na vlnu a z vlny si udělali potřebnou postel. Velmi potřebnou. Mám koupený Minecraft, nemám žádný vares a jmenuji si Tomasák.cz a budu natáčet videa. To je divné. A potřebujeme ale nějaký dřevo. A do příště důle se budu mít minimapku asi, jo? Když tak napište do komentu, jestli ji mám mít nebo ne. Jestli jakoby, že jsem to jakoby nic proti, jo, minimapkem, ale ta jsem tak trošičku jako podvod. Jakoby ta minimapka, ale to nevadí. Takže si tady vytěžíme pár dřeva. Jenom kolik to je zase creeperstrom. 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 Ty nesnáším creeperstromy. Jestli ne, takže to nevytěžíme celý, třeba necháme takhle, čau. Čau. Pozdravte ho taky, čau. Takže půjdem. Někde tady bychom mohli mít takhle baráček. To se líbí. Tak vám dám seeds. Takže jsou tady seeds, ne síť, ale seeds. Tak si tady vytěžíme tady to. Jdeme sekat trávu. Takže tak. Videa si budu každý den, tak jedno. Jak dlouho se vám budu uploadovat. No tady ten díl bude bez střihu. Prostříhat jsem to jako vůbec nechce. Ten se nějak divný? Neřeším. Já jsme tam předtím viděli kukačku jsme tam viděli. Ano, kukačku. A jdeme teďka do té kukačky vlézt. Možná víte, co myslím s tou kukačkou, myslím kejvku. Tady byla ta kukačka, to je ta kukačka. Ne, to není kukačka. Ne kukačka. Že jo, nevidíme žádnou kukačku, ale vidím kukačku. Ne, tady to je sůl. To je kukačka. Kukačka. Budeme dom. Všechno z kukačky. To je bez prča. To nesnáším. Kopání uhlí dřevěným krumpáčem. Tak tady to nesnáším. Jak takhle mám rád. Tady ten zvuk se mi nelíbí. A tady ta kejvka se mi líbí. LOL. Říkám se jako debil. Já jsem řekl prostý slovo. Kdyby mi někdy lítil z prostý slovo, tak se moc omlouvám. Mám kejvku, musím začít nějak označit. Tímto znakem. Tak tímto. Tak tímto. Divný znak. A se do ní rovnou nějak ačkovi dáme. A tak. Artefakt. No, asi nějak tak. Budu asi natáčet jaký tekit, craftpack ne. Se popřít po grafovi. Jsem to vyslovil dobře, konečně. A tak. Ještě a tak, to byste chtěli, a tak. To byste chtěli. To je konec. Ne, kecám, tady to určitě konec zatím nebude. Ne, nebude to konec, budu tak 20 hodinový díle, ne, vlastně minutový, se omlouvám. Jdeme tomu, že natáčíme tak 5 minut. Tak 5 minut. 5 minut za zakecávání. To byla ta kejvka. Ty vole? Pokračujte, to byla ta kejvka. Tak tady je nějaká kejvka. Bungee jumping.
Takhle, kejvka se mi... Aha, dá se mi nebo vidím železo. Tady dáme pochodeň rovnou. Ale ty práce pochodněma, já jsem vidí taky hov. Zítra bude vycházet, budu asi trochu později vyjde videjka, protože mám dlouhou školu, moc dlouho. A je to videjko vlastně natáčím taky hodně dlouho, takže videa se možná i zítra. Opravdu nevím, kde to vyjde. Vím jenom, že tak. Vím jenom, že artefakt. To mám tím artefakt. Možná víte, když někdo máte Disney Channel, co s tím myslím. A když ho nemáte, tak to neřešte. Jak tak. Asi vždycky se ho nějak bude střídat, že jeden den budu natáčet. Tady ten let's player, další den třeba, dejme tomu třeba let's player. Jo, asi tak bude GTA let's player, to ještě nevím. Třeba další den třeba budu natáčet let's player. Třeba nevím, třeba na Technic Pack, na Techkit. Třeba, dejme tomu, když se lagoval, k se omlouvám, teďka mám F3, jo, 3 FPS. To ujde, mám tady rovnou železo, to se hodí železo. Budeme dom železo. Kdybyste si chtěli televizi, tak se omlouvám. Naše koukají zase na televizi, závisláci jedny. Docela dost hezká kejvka. Berem dom uhlí. A hlavně tady ten díl jako nebude moc záživ. Ty vole, nemám žádný jídlo. A do prčic. Tady v tom díle se budeme věnovat takovým základním těžením. V dalším díle si, nebo za kamerou, si natěžím pár dřeva, půjdu si na nějaký jídlo, to... Počkejte sekundku, já to zastřih, ona jsem přišla ségra a začala řovat, protože ona je taková divná, to sní je? No, mě to sní. Jasně, jako, je normální, ale říkám, že je divná. Já teda ségry, pručky. Já svůj ségru se omlouvám. Ale ji nesnažím. Je to... spawner! Je to spawner! Tady v tom, tady do ty kivky se vidíme tak ve druhém díle. Nebo no, možná ve třetím, protože ve druhém díle to něco budem, něco, ty vo, takový štěstíčko. Jsem spadl, jsem fakt nechtěl, ty creeperovat, ty vole. Kolik tam je? Ale to spawneru, mě zajímá, na co je. No, jako je dobrý rovnou v první díle najít spawner. To je jako hodně dobrý, ale na co ještě? Tady na mě někdo... To mě poserte, on tam je... Sorry lidi, na to jak jo, soráč, jako fakt, sorry, moc se omlouvám, že jsem teďka dal Peaceful, ale jako, teďka mi tam asi budete psát, že jsem fakt posera, ale jako, se omlouvám, ale ze začátku jako ten Peaceful trochu musí být, takže za to se fakt omlouvám, takže by vám asi trochu, doufám, že by vám nevadilo, kdyby jsem teďka dolů šel kouknout ve Peacefulu na ten spawner, protože já se fakt, jako teďka jsem mi moc jako nechtěl umřít, takovýhlema věcma, jako, takže už znáte, ne? Jako, že víte co, myslím, takže se fakt omlouvám, jo, že teďka budu hrát v Peacefulu, fakt moc, ale hráte teď, jo, jako tak, jako, víte co myslím, jako, doufám, že všichni víte, jakoby, se bojím, aby se neumřel prostě, jako, nechtěl bych tady moc umřít, protože jako tady v těch začátkách je docela jako peaceful, docela ten spawner, jo, na zombíky, efficiency, jo, dobrý, tak to osvětlíme, fakt omlouvám, teďka fakt jdu hrát na ten peaceful, ale já se fakt, počkejte sekundku, nic, kdyby se teďka slyšel nějaký zvuk, jak se moc omlouvám, protože přišlo moje ségra, se na to už bude potichu, doufám. Teď je 14. Promiňte, teďka se ozvala, fakt soráč, jo, že teďka tady začne mluvit. No, je 14, jste mohli slyšet, že je fakt 14, bohužel.
A tady je železo, takže to si vezmeme domů, aby jsme měli hodně železa. tak. Takže doufám, tak to je docela dlouhý díl. Takže tady vytěžíme nějaké ty sudky, které tady jsou. A půjdeme dom. Asi. A natáčíme, počkej, zase teďka musím spočítat. Moje hlava musí začít spočítat 7. Počkat. A už 23 minut asi, nějak tak. To je docela dost dlouho. Já fakt nevím. Na to taky můžu počítat jako holčička v první třídě. Jasné. Tak zase kecám, jako spočítal jsem docela rychle. Můj nový rekord. Taky blbost. Ne, v pohodě. Ale další železo. Jo, teďka jste tady možná mohli ozvat. To jsou mojí sestru. Řekni to. Za kterou se omlouvám. A si to můžeme prodávat. Je zase, sorry, že tady fakt budeme mluvit teď, jo. Jako, hodí bohužel do 9, no. Vlastně mám dělat. Tamhle další železo. Jsem nějaký divný dneska. Na železo. Mám 25 železa a 30 toho. Co myslím, že tady na ten začátek je výborný. A kdybych to možná už ukončil, sorry. Já jsem sem dal vlnu, jsem blbec. A já už bych to pomalu začal už ukončovat. Protože nechci tady ten fakt jako, aby jsem dlouho to dělal. 23 minut teďka, od teďka jsme začali 23 minut. Od teď. Opravdu od teď. Kudy se jde nahoru? Jo, tam tudy už to vidím. Tamhle tudy. Jde odtud, no. Asi vždycky po 10. díle bude save. A byste si taky mohli zahrát mou mapu. Uvidím, jak to bude s odběratelama. Opravdu nevím moc. A já bych to promo ukončil. Že já se s vámi loučím. Tak to je za ten dnešek, je to asi všechno. Takže čau.